Ahoj, po delší době vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme Dinosaur Fossil Hunter, je to hra, která je ještě v betě. A teda... ještě jsem ji nehrála, takže se na ní podíváme společně. Na tuhle hru mi dala tip Gabča, která mi pomáhla zprovoznit předevčírem Huntera. Takže Gabče, děkuju, já jsem nějak zaspala dobu a vůbec jsem si nevšimla, že vyšla nějaká nová, nebo teda, že vychází nějaká nová dinosauří hra. Start! Mělo by to být o archeologii, takže se na to podíváme. Tady už jsem byla, já jsem si tu byla nastavit grafiku, ať to nezdržuju ve videu, takže tady to jsem viděla. Pak jsem to zase hnedka vypla, aby jsem si nechala jako ty první dojmy do videa. A jdeme teda dál. Tak. No. Máme tu vůbec netuším co. Spojovačku dinosaura, ale jakože... Jo, ty vogo, tuškou. Dadul, ty jsi genius. Já bych tu klikala dál a... A ne, to jsem nechtěla. Hej, pojď sem. Tak. Ježíši Kriste. OK. Teď se právě provalilo, jaký jsem kreslící antitalent. Ne, ale jde mi to dobře. Jde mi to líp, než kdybych kreslila v reálu. Jako jo, jsem plný kreslíř. Plný Picasso. Nebyť tady Danielky, tak já by jsem tady klikala myší do prázdna dál. Hele, máme achievement. Tati, nakreslil jsem Dina. OK. Tak jdeme dál. V 8 letech našel první fosíly, že? Ty vogo, ale to krásný. Fuha. Takže počkej. VSAD, jump, left shift sprint, escape to nás nezajímá, XCAM hide message, levý, pravý, klik, chytat a pouštět. OK, tak děti, když něco uvidíte, vadí mi teda tamhle vzadu ty čáry, ty textury, ale tak jako je to v betě, že jo, takže než to spustí, tak to určitě bude hezčí vypadat jinak. Hele. A co teď s tím? Levitující kámen. Co mám dělat? OK. O, jdeme skládat dinosaura. Ježíš, to mě bude bavit. Tak, space. OK, skládáme teda bronta, nebo brachiosaura spíš asi. Jo, to je Brachiosaurus, protože má takhle tady... tutu. Jako asi větší hardcore by to byl... Dá se to otáčet? Ne. Větší hardcore by asi byl, kdybychom... Kdyby se nám to... Ježiš, co je? Right click. Ne, drop, čkyrot i ves. Aha, už to funguje. Větší hardcore by asi byl, kdyby se nám to nezvýrazňovalo a prostě skládej si podle
toho, kam si myslíš, že to jde, jo. To by myslím, že zabralo trošičku díl času, než takhle. Tak. A je to. Fešák. Jo, tři máme, super. Tak jo, jdeme na Stegosaura. Jo, aha, tak to byl jen tutoriál, teď už to tam nezvýrazňuje. Tak, to je dobrý. Tak, počkej, drop, ne drop, rotate, toy a... Aha, já jsem myslela, že mi to bude točit jakoby i ty hračky, protože... Ne, to je druhá strana. Pojď sem! Jako ho otoč... Tak ho otoč. Tak. Tenhle ten bude tady. Tenhle ten bude tady? Jo. A šup. Hlavička. A je tam. Tak, co máme to třetí? Myslíš, že Rexe? What the f... Co to sakra... Ježiši, co to je? To má... O bože. Tak to je ještě větší hardcore, než jsem teda čekala. Ne, to bude prdel nebo nic takovýho. Horší je, že já se prostě nevím přes tu... Já nemůžu prostě přes ty... Se blbě kliká. Musím to kliknout dřív, než mi ta hračka dojede... Na ten kurzor. Co to je? Ježiš, já vůbec nevím, co to je. To je noha, noha to bude asi jako tady ta. Jo. OK. Tak to bude asi sem. To je, toto ty vero, to bude ručička. Bude ručička. Nebude to ručička. Jak nebude ručička? Však to vypadá jak ručička. Tady to je noha. Ježiši, aha, já myslím, že to je taková ta paprčka, Rexe, co tam má takový ty pahýlky. Polož to. Tady dáme ocas, ať se nám to tu nemotá. Tady jsou paprčky. Ty jsou ještě menší, teda než jsem čekala. OK. Máme beznohýho Rexe. Tak. To máme tři. Je, to jsou pěkný, to mě baví. Ale certifikát máme. Achievement. Tak, a jdeme na ostro. O bože, ježiši, proč to není? Já bych chtěla v češtinu. Já jsem dement angličtinový. OK, nějak to zvládneme. Tak jo, tady se nachází, a tam máme autíčko. Vůbec nevím, co tady hledá. Tam je benzínka, auto, jo. Takže tam máme mapu. VSAD, left shift, sprint, jump. Mapa. Teda mapa. Vznikla mapu, otevřít, ukažte tablet. Jo, je tam mapa. Ty vogo. Takže teď jsme tady. A asi se máme pravděpodobně dostat sem, či... Vezmeme si auto a zkusíme tam dojet. Dám se tady udělat... nějaký... Nedá se tam... nastavit. To je sranda ještě. Si myslím, že tam dáme značku a dojedeme tam podle minimapy. Tak, tady asi nic zajímavého. Tak jdeme. Mrkneme na to. Ježiši Kriste, teď se ukáže, jaký já jsem jezdec. Doby, kdy jsem hrávala Need for Speed, jsou úplně daleko. Čekat, čímže to byla ta... Já si nemůžu otevřít... Jo, počkej, já mám minimapu tam dole. Otevře nám nikdo, nebo to rozrazíme. nerozrazíme. Ty zacouváme. Stůj. Jak se vylejzá? Ečkem. OK. Halo? Jedničkou, myslíš?
Nic to nedělá. O, můj bože. Že bychom to rozřezali? Ne. OK. Tak teda... Co máme dělat? Kam máme jet? Šlápí na to. Pium. No tam je plot, to vidíš. Tam je plot. Tak, tady to otočíme. Ježiši Kristi, mi se strašně vadí mi ta kamera. No, možná, no, takhle možná by to mohlo. Nevím, kam máme jet, když prostě tady, tam je to zavřený. Zkusíme to tudma. Já teda vůbec netuším, jestli vůbec mám někam jet už, jo, takže... Hele, tady je... Stůj. Tady to rozřežeme. Protože přece tady texaský masakr. Jednička. Neodvalím to. Tak to zkusíme ještě rozřezat. Já nevím jak. Ne, to tady asi už ne. To ani nevypadá, že to mě, že to je rozřízlý. Ne, nechce, nechce, nechce. Tak teďko, já nevím. Bych to potřeboval. Aha, hele. Tak to dáme do háje. There is no space. Dobře, tak kam to mám podle tebe hodit? Do auta, jakože já nemám ani žádný ten. A, ah, tady hlens. Davaj. Aha. Tak nevím, tak jdeme asi dál pěšky, protože tam to sebrat nejde. Vůbec netuším, kam jdeme. Hop. Teď se podívám, tady podle mě bude ten té, ne. Není to tady to náleziště. Ale prlajs. Auto jsme nechali tamhle doleva. Tamhle to je. Hop. No měli bychom být tady. Skoro. Skoro, no jo, jo, jsme tam. Tak jo, co tady? Mám si donést auto s equipmentem. Tak to je bomba, no. Páč, to jsem tam nechala. Ach jo. Ale však mě se nedařilo projít přes ty. Nebo odsunout. Prostě já to nemůžu nějak to. Pochybuji, že tam to auto projede takhle. To odtlačíme, pojď. Nemůžu dostat nějakýho toho. Nějaký monster track. Ach jo. Dobře, ta pokus to stálo. Já nevím, jestli se tu dá nějak jakoby jinudy jet. Ta minimapa je docela malá, vadí mi, jak je malá. No, pojďme. No, prostě to jsme na této trase a já bych se tam potřebovala. Jak to vezmeme? Jak se to dá ještě vzít? Klikám dlouho. Ne. Levým klikem je, jakoby. Zkusíme to ještě rozřezat, nebo já nevím. Aha. Já jsem si říkala, že to je nějaký divný. Tak moment, jednička. Vezmeme to. Dáme to zase tady do háje. Projdeme to, nebo to ještě... Pojdeme. Táhni k čertu. Ty vogo. Zmetku jeden. Tak. Projdeme. Hele, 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 hele.
ještě to odstraníme, tu nenasedáme a nevysedáme z auta furt jak šašci do kolečka. Tak. A to už stačí, ne, tak. Já si myslím. Ježiši Kristi, tak jsme se někam dopracovali. Ježíšku, tudy bych teda chtěla jezdit. Já zase, ne, mě strašně vadí ta kamera, takhle si to nechám. Strašně mi vadí ta kamera. Ale ona, jo, aha, já jsem. Vjela do bláta. Co to tam psalo, jsem si nevšimla, jsem. Nedošlo mi palivo, jedu, jsem zašprajcla zase do bláta. Jíž, to je bláto. A ještě tím blátem asi dlouho očividně pojedu. Tam bych mohla už, hele, tady vyjet. Tam už to bude. Už tam budem. Nevím, ono to tam možná radilo, jak z toho vyjet, ale já jsem si to nevšimla. Nestihla jsem si to přečíst. Tak jo. Jedeme. To vážně? To asi nerozřežu, co? Máme krumpáč, krumpáč, no, máme. Halo, vylez z toho auta. Tak jo, trojka. Já si to přesednu, protože... Jo, to mám. OK, asi to... Rambo. Trojka. Tak, necháme to. Vejdem se, ježiš, tam je to jsem odhodila docela blbě. Si tady poškrábu mýho jeepa. Tak. A teď mi řekni. Doleva nebo kam? Asi doleva, vejdi. Ne, ježiš, to otáčení kamery je vážně strašný. To mi hodně vadí, jako to, nevím, jestli to vůbec bude nějak upravit, ale... Tak jo, tady to bylo, jo, tady to bylo, tady takhle prostě zaparkuju. A, tam je to zaparkuju. Prej. Tak jo, to stačí, ne? Nemusí to být přesný snad. Hlavně ani... Tady není žádná ruční brzda nebo co, ty varo, tady... Dobrý, stůj už, prosím tě. Tak. Krása. Dostali jsme se sem po půl hodině videa. A hold space jako mačka. Jo, aha, já to mám držet. Aha. Aha, OK. To bude zajímavý. To bude zajímavá hra. Ne, to není můj dům, miláčik. Tak, Ježíši Kriste, teďkon těch, tady je nějak moc. Tak, mám message, press M, OK. Vůbec nemám tušení, co mám dělat. Hip bone, right arm bone. OK, něco máme najít, tak já nevím. Prostě, jak je to v angličtině? Začneme asi bagrovat? Co ty na to, Dantíku? Co by si začal? Bagrovat. Jdeme si čtyřkou, nebo... Jo, aha, máme scan, tak hledáme. Ale nevím, jak se používá. Jestli to samo nějak jako skenuje, nebo... Když to pípá, tak tady je to. Ale já se obávám, že to není detektor kovu. Ale to jsem nechtěla, čtyřka.
Jak se položí ta vlaječka? Teď asi ne. A lopatu asi zrovna nepotřebuju, protože... No, to nepotřebuji. Já potřebuji si rozmístit vlaječky. Find a good place for exploration and scan it with... OK. Tak počkej, tady byly ty šutry. Hele, vidíš to? Už to skenuje. Už to je vidět. Tady to vidět nebylo. Tady je prostě modro. A tady už prostě vidíš. Jo, hele, vlaječky. Už je dávám. Se mě dostal nahoru. Já vůbec nevím, kde to, jestli to dávám vůbec správně, nebo já nevím, jestli tady mi chybí tutoriál, jako tady. Slyšel, že takovouhle hru nehrála. Že fakt nemám tušení, jestli to dávám A hele. Takže až tady mám položit ty vlajky. Pane bože. Mě jebne. Blbej. Dobrý, to stát stačí. Takže my tam máme dát 15 like na 15 těch, podle mě. Že tam je podle mě 15 kostiček. A my si všechny ty kostičky, které vidíme s tím skenem, máme přísně přímo na tom místě, kde jsou, jakoby označit. No to je prostě fail, já jsem úplně herní expert. Já vždycky, než se nějakou hru pořádně naučím, tak... to trvá. A teda... chyť to. A já teda teď znovu chytnu takhle. A pokusím se je dát jakoby fakt přesně podle toho, co ten scan dělá. Tak jo, takže tady. Šipka doprostřed. To mi tady nedaří projít, ty vago. A tady je další. Proč to tam nemůžu dát? Dala jsem to tam? Nedala jsem to tam. Proč mi to tam nejde dát? Asi možná, protože tady šutry jsou. Vypadni. Vypadnite. No, tady to už asi vypadá, že tady ten šutr je v zemi a potřebujeme ho vybagrovat nebo prostě nějak vykopat ven. Nebo je to nějaký dinosaurův kost. To si úplně nejsem jistá. 4. Tady, hele. Píchnem to tam, nepíchnem to tam, prostě to nejde. Tady je vaječka. Jo, už jsem jí tam... Ach, hnedka jsem tam dala 3. Ježiši Maria, já jsem si nevšimla, že to tam dalo. Je tam. Tady ještě není. A už to tam je. Hele, tady je další. Tady na tu se myslím, že dávala. Takže zkusíme dát sem. Sem. A nevím, kde ještě jakoby tady něco někde bylo. Tady to mám. No jo, jenže tak to by mi mohlo snad říct, ne? Já si myslím, že nám to řekneš. Že nám tu ještě něco chybí. No, právě. Já to tu ještě projdu. Třeba tady ještě prostě někde něco najdeme. Třeba tady. Tak ne. Co to bylo? Ne, to se mi zdálo.
Já myslím, že třeba jeden tady vzadu. Tady je voda. To nic, to nic. OK, tak já nevím, tak asi jsou všechny jenom tady možná. Tak, tím pádem co teďkon? Já nevím, jestli teda mám začít kopat, nebo co mám dělat. Jo, kopat. Tak kopeme. No, miláčík, jako nevím, jestli to je zrovna... Nechci zkoušet bagr, já se bojím, že to... Že si ty kosti rozbiju. Hele. Už to tam vidím. To budou voní. A hlavně ty šutry bych ráda dala do háje. Mám... jakoby prozkoumat, nebo... Jak se to řekne? Ježiš, já to vůbec nemůžu přeložit teďko. Já jsem... Opět moje slovní zásoba mrtvá. Máme... No prostě prozkoumat ten kámen. Tady ten se mi nechce vzít, ten tam je ještě v zemi někde za to zahrabaný, takže zkusíme to ještě takhle. No, hele. To bude 100% on tenhle ten tady. Horší je, ježiš, to jsem nechtěla. Horší je, že já se tady za chvilku asi nedostanu ven, protože... si tu vykopu děuru. Tady podívej, co máš. Ne, děkuji, to je ten přístroj, se kterým jsem tady jezdila a skenovala. Tímto teďkon prozkoumáme. Tímto teďkon, hop, prozkoumáme a uvidíme. Čtyři. To není ještě všecko. Kopeme dál. No, dobře, zkusíme, že jste to vy, zkusíme ten bagr. Ale myslím si, že jsem se tu zašprajcla. Bože můj. To jsem prostě expert na tady ty, nevím jestli. Puste mě do toho bagru. To po mě ani nebude, po mě tady jen tak jakože na okrasu. Jakože se tu něco dělo a vyhrábali to, tak nás zavolali. Jsi nějak čestou horu, abys mohl, no máme krásnou cestu. No to bych ráda, ale já jsem takový antitalent. No, kopej, kopej. Takhle obrovský kámen, tyto, tenhle kámen. No, ten čekám, až nás tady zavalí. Už to vykopu a padne na mě. Bam. Plně tady to tady, takhle, co je pod náma, je... Z toho budeme... dolovat, podle mě. Nevím, uvidíme. Ale vadí mi, jak musím prostě po jednom ty kameny dávat do háje. Já bych ráda... naházela třeba na kolečko a vyvezla to nahoru. Takhle prostě s každým kamínkem běhat tamhle někam. Bokem to jako není. Není žádná zábava, protože to nejde. Tady to je hodně velký. Kež to. Čtyřka. A už mi to nejde ani označit, takže... A vidíš to? To nejde. Ty kameny jsou moc těžký na to, aby jsi si s nima házal jak s míčkem, víš, do výzku. Hop, vyhoď to. Máčík, klídeček. Dobrý, tak to tady ještě odkopeme. No, co máme dělat, ukaž to. Use plaster to secure fossil. Co je plaster?
Zkusíme kopat, zkusíme kutat. Tak prý ne. Tak prý ještě ne. Jo, počkej. Ty zlatý budou asi oni, hele. To jsem ti prý chtěla říct už předtím. A proč jsi to neřekla, ty chytrá? Pojďte, když mi to se zakázalo. Hele, dáme si je sem a zkusíme je projet. Ježiš, já jsem opravdu plesk, ty vado, já vždycky než na něco přijdu. Zkusíme je vyházet sem. Pětka. No. A, už se hejbe. Ježíš, teď ten se mi skutal dolů. No hele. Co tak vím z dokumentů o, jakoby, paleontologii, tak oni ty kameny vždycky potřou nevím, nějakou omítkou nebo nějakým betonem, nebo já nevím. Prostě něčím to potřou. Takže tam je vidím na šestce nějaký kýbl. Já to ještě takhle jednou. Jo, to jsou určitě oni, hele. Vezmeme tu šestku, zkusíme. Jo, to bude ono, hele. A co jsem to udělala? Nebo to nebudou oni? A už, hele. Tak. Pojď na stranu. Podíváme si na tablet. Press M to check. Jo, čekej, tablet, ale tak je to nic. Máme transport note. Ale ne, to jsem nechtěla. A to jich nemůžu víc, to můžu jenom jeden, jakože si vybrat. Hele, tady ten taky. Ale to jsem nechtěla. Jak to mám transportovat? Mám si to hodit do auta nebo co? Jsi šikovnej, dentíku. Jo, do auta. OK. Jeden. Tak jo, další. Ty jo. Člověk by... Se mi tady odházela, ty vado. Smetí, smetí. A v tom kosti, ty vado. Tak jo, ještě jsem někde odhodila to smetí. Šestka. Ještě to tady napatláme, tady to už je, ne? Jo, tady ten už je. Nevím, proč ty ostatní nejdou. A tady ten ještě jde. To bylo všechno. Ten ještě. Tak. Hele, máme achievement. Proč nemůžu vzít dva najednou? Hop. Tady si jim skáču, ty vado, už vidím. Jak bych s tím skočila v reálu, by mě ukamenovali. S takovou vzácnou věcí, takhle tady hopsám. Já to nechápu. A, jde to. Ty vole, předtím mi to nešlo. Ach jo, tak jo. Tak, poslední šutr. A asi už pojedeme dál teda, protože pochybuji, že do auta ještě něco narvu. Ne, dej to sem. Tak jo. A teď teda asi jdeme. Jdeme do muzea, či? Co máme dělat teďkon? Na mapu. Mapa.
Jo, pojedeme asi na start. Doufám. Ať nejezdím sem a tam. A teď zase ta kamera hrozná. Ty vado, mi to vadí. A takhle si to nechám. A kudy vyjíždíme? Kudy se odchází? Tady jsou všude ty pásky. Že by tudy? Jo, to jsem teda. Hele, v tom autě nikdo nesedí, to auto řídí samo. Já tudy. A jo, to řídí samo. A Bac, jenom nevím, jestli jedu správně. tam nejde vidět, co se s tím autem. Jak to vidět, nedali tam panáčka žádnýho. Ty vogo, kudy mám jet? Mine office. Do obou stran je mine office. Tak, jeden třeba tu dma. Nastartujte, že to je vehicle. To se netuším, jestli jedu správně. Je to tady, blátičko, super, zapadli jsme. To je kraxné. Ježíš, to je strašná cesta. To bych nechtěla. Ty varoho, mám si. Nemám benzín. To je vyjedu. To dojedu. To zvládnu. O bože. To jde? Ježíši Kriste, co mám teď dělat? OK. To vypadalo zvláštně. Tak jo, tak víme, co to dělá a že máme jezdit prej pomalu teda, protože toto... Tak, hele. Mine office tady je. Tak, tady vykopneme ty bedny. Ježiši, stůj. Tak si tady zaparkuju zadkem k tomu, ať... Tak. Šup jeden. Šup druhý. Šup třetí. Open tablet to leave this area. Tak jo, tak asi jdeme do muzea. Ježíš, R-kem se dá resetnout car position, tak to si musíme pamatovat. Tak, start. Tak jo, jsme tu. A... Chybí nám teda tyhle ty tři kosti, takže to jsou pravděpodobně ty, který jsme dovezli a evidentně jsme je nedovezli, protože... Jo, hele, tu asi. Jo, tu jsou. Paráda. Když se tady... Jako zombie. Tak, hele. Kam s tebou? Sem? Kam? Tady to. Dáme dovnitř. A teď to teda budeme... Enter station. O bože, to bude hustý. Put click in, to mám. Tak. Left click to action. A jde otáčet. Já jsem asi řízla blbě. Spíš jsem to měla říznout asi takhle.
Tak. Nevím, možná, co to jen bude. To je asi krk, podle mě to vypadá. Nevím, jestli ještě... Ručně to chceme očistit. Tady je. My to chceme očistit ručně. Jo, už jsem se taká, že jsem to rozbila. A co by se to rozbilo? No to doufám, že se ani nedá rozbít. To je sama. Nežvaň porad. Že to řekla 6krát minimálně. Tak, ježiš. Uspíš. Asi z druhé strany to bude chtít pravděpodobně, co? Tak. Ale bude to z druhé strany. Hele, to je čistá. Tadle je. Musíme to obracet, protože z druhé strany už to nejde. Tak. Ta už je. No, odpadni. Jo, ta už je. Tak. Co tu máme teď? Tak to bude asi nalíklé. Máme uděláme zlaté. Tak. Tak to bude až za dlouho. Nebude za dlouho. Ale půjde. Počkej, já se to otočím, ať mám kost po kosti. Tak, jedna odpadla. Jedna odpadla. No tady ty záhyby se dělají hodně blbě, takže díky bohu, že už to odpadlo. Tak, další. Tak.
Tak. Jež tady ty obratle, ty varo, ty jsou hrozný. To čištění bylo příšerný, doufám, že tady to bude lepší. Nebo to oprašování tím štětečkem teda. Tato to mě fakt baví, musím říct, že všecko, co souvisí s dynama, je prostě něco pro mě. A teda tohle to mě baví. No, mám, no. Tak. Tak, poslední kostička. Jsem zvědala, co ještě budeme dělat, protože tam máme dole 65% teprve, takže ještě s tím podle mě něco budeme dělat. Já opravdu vůbec nevím, co teď děláme, to jako zas až tak se v paleontologii nevyznám. Ale určitě si to zjistím, protože mě to začalo zajímat víc, ty varo, než mě to teď zajímalo. Tak, co děláme teďkon? O, hezky to zbrousíme. Jaký máme pěkný kostičky z toho, viď? Tak, tady to bude rychlá. To je stejně fascinující, jak prostě oni to umí zpracovat, aniž by to poškodili. Tak. Tak. A ještě asi něco budeme dělat, protože furt máme 83%. A jo, jsem ho přehlídla z metka. Tak, hotovo. Máme kompletní ty. To není novej, to je ten, co tam stojí a chybí mu ty tři kosti, víš? Tak já musím co myslíš ty, mama? Tak. A máme ho. Teď ho vezmeme. Tak. Tak toto mě fakt baví. Toto mě fakt baví.
Tak, máme to. Tak, a tady máme hlavičku. Očička. No, pojďme. Tak. Máme hlavičku. A už jenom ťapku. Tak jo, necháme to asi takhle. Výjimečně. A jo, mělo by to být hotový. Počkej, ale kde je to? Kde je to hotový? Ono to tu není. Kam jste mi to? Jo, ono to... OK. Ono to teda dá se dělat samo. To kdybych viděla, tak jsem si to udělala radši sama, protože to trvá asi tak stejně dlouho. Tak jo, ručička je hotová a teď nevím, jestli na nás čeká. Nečeká na nás na stole. Ne. Tak asi musíme dovnitř nebo Ečko. OK. Tak, naposledy ji spojíme. Tak jo, to máme ručičku. A já doufám, že si ho někde prohlídnu, protože... jo, takže je zabalený. Find pallet, check and pick up the crate. Tak. Tak, strašně blbě se to ovládá opět. Den ti kutáme, máš peněženku. A, už. Tak jo. A, exhibition room, OK, tak asi sem. Ježíš, strašně špatně se to ovládá. Tak jo. To máme. A co teď? Já jsem si chtěla... Oh, tu je to. OK. Takže my ho můžeme i různě... Ty bláho, ježiši, tak toto je hra pro mě. Tak dáme asi tohle, protože to se podle mě, v tom se podle mě budu více vyžívat. A teda... Jaký je v nich rozdíl? Dáme ho takhle do středu. Tak jo, tohle je Ornithomimus. A on byl ve svrchní křídě, ale jakoby... Jo, počkej, to se mění takhle pod ním. Jo. Aha, já myslím, že jakože tady takhle udělám nějak. Proč nemůžu mít popis toho? Proč toto? Abych věděla, co mu dát. Já jsem chtěla, aby jako každý ten dinosaurus měl to svoji... ty svoje rekvizity z toho období, kdy žil.
A já teda tady jakože podle vzhledu vůbec netuším. Co se dá? Co se tam dá dělat? Můžu... ty brďo. Já mu tam můžu dát vodu. Takže když tady třeba, já nevím, to je dobrý, ale to se mi líbí, tady takhle vykopeme. Kdybych to potřebovala, takhle, ano, přesně tak. Tak to je hustý. A teď jak tam tu vodu dát, ale? Jo, je tam! Ona tam je, už ji vidím. OK. Tak, teda to máme. Teď tam dát, já nevím, květinky. Je strašně mrňavý mi přijde, nedá se to nějak resize. To ne, to jsem nechtěla. Teď jsou kameny nějaký, tak jako dát mu tam můžeme, šutr nějaký. Jo, o, zase to je ta kráva velká, to ne. Ježíš Kriste. Tak, keříčky mají mrňavý a šutry mají takový krávy velký. Akorát, že to se vůbec nehodí k té půdě, tak já nevím, no, tak já jsem tam chtěla, jako, aby ten, aby to co nejvíc připomínalo období, kdy jako ten dinosaurus žil, ale vypadá to tak, nevím, přiblblé, takže tam dáme trávu prostě, aby to měl hezký. No, otoč se. Tady máme klacek třeba. Co je tady to? Jo, to je OK, tam dáme informace o něm a popis a tak. Bych to chtěla. Tam přikáží trouba. Tak tam dáme menší, dáme tam takhle nějaký kapradí. Ježíš, tady v tom já se strašně vyžívám, ty vaďo, ty vado. Takže... Tady dáme ještě nějakou travičku nebo něco. To je nějaký moc velký. To tam nedáme. Co je tohle? To ne, to je moc velký, to už by nešlo vidět. Já bych to asi takhle nechala, zas netřeba přehánět. Tak, teďko nějaký osvětlení asi na něj, nebo ne, ne, nedá se to tam dát. No, prostě tudy se přijde. Nepřijde. Jak to otočím? Rotate object. Kde to mám ten? RF, mi to vůbec nejde. Mně to vůbec nejde dát pryč. Mně se to prostě takhle debilně to. Jo, už se to otáčí. Ale, už to mám, tak jo, nechám to takhle, sice jsem to tam nechtěla dát, ale nevím, jak to mám dát remove, OK, back, ještě jsem s tím neskončila, jak to upravím znovu, ty vado, jo, dobrý, tak, jo, dobrý, jsem zpátky. Už jsem se lekla, že jsem to pokadila. Tak, teď tam teda zpátky dám tohle z toho. Chci to dát sem. Já nevím, kam to dát, aby to... Dáme to sem, takhle. To tam už asi bylo, viď?
Nevím, proč mi tam nejdu dát ty světla, ale asi možná, protože už tam jsou, já nevím. A asi to už nechám, protože už tu nic není, máme tam všecko, takže já bych to mohla nechat. Back. A teda takhle to vypadá. A jak se tento dinosaurus jmenuje? Který? Tento. To je Ornithomimus, tady to máš napsaný. Tak jo, pro dnešek bych to ukončila, dokončili jsme kostru Ornithomima, nebo jak se to Ornithomimus? Jo, Ornithomimus. A teda doufám, že tohleto video bude mít trošičku úspěch, protože přiznám se, hrozně mě ta hra baví, takže doufám, že se najdou další dinosauří milovníci. Tu vodu jsem tak trošku odflákla, příště se s tím trošičku víc pohled. Děkuji za shlédnutí, doufám, že se video líbilo, pokud jo, tak můžete dát nějak jakoby vědět. A když se bude video líbit, tak uděláme nějaký další pokračování třeba. Děkuji za shlédnutí ještě jednou, děkuji za podporu a mějte se pěkně, ahoj!